Vážení členové České kardiologické společnosti, vážení hosté, po roce se opět setkáváme. Je mi ctí zahájit 31. kongres České kardiologické společnosti. Velmi si vážím toho, že svoji akci, která je pravděpodobně největší svého rozsahu, odbornou akci v České republice, pořádáte právě v Brně. Udělení čestných členství naší odborné společnosti. První z nich je Katka Lefflerová. Další oceněnou úžasnou dámou je paní doktorka Helena Štursová. Já bych rád pozval teďka na pódium pana profesora Jana Filipovského. Dalším oceněným členem České kardiologické společnosti čestným členstvím je Honza Horák. Dalším oceněným je pan profesor Otomar Kittner. Udělení Libenského medaile. Docentka Jana Hlubáčková-Popelová. Druhým letošním laureátem zlaté Libenského medaile je profesor Petr Neužil. Ceny za celoživotní přínos kardiologie. Prvním ocenění je paní doktorka Marie Ošmerová. Představovat Petra Vidimského opravdu nemusím. Já jsem velmi rád, že můžeme Petrovi dneska udělit cenu za celoživotní přínos. Petr byl, je a bude rozhodující osobností české kardiologie. Poslední cenou, kterou dnes budeme udělovat, je cena Anežky České, paní magistra Ilona Lálová. Alež je osobností, která je extrémně důležitá pro náš obor. Celá Česká kardiologická společnost ho poctí křišťálovým srdcem. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího sympozia. Národní kardiovaskulární plán. Doufám, že se podaří ten plán schválit v letošním roce.
Dámy a pánové, jdeme na to. 18. ročník kardioběhu Jiřího Tomana. Jan Vácha je vítězem dnešního závodu a ve vlakem druhého muže v cíle a tím je Andrej Dolinský. Váš Zumer! Třetí místo. Večer, já doufám, že se dobře bavíte, že si užíváte dnešní gala večer, stejně tak jako vyhlášení toho nejlepšího z české kardiologie. Já bych chtěl pozvat na pódium vítěze pana profesora Honzu Bělohlávka. Petr Ošťádal získává druhé a třetí místo. Běh Jiřího Tomana. Na třetím místě se umístila Katalina Chromeková. Na druhém místě Kristina Klus. Na prvním místě je mi velkou ctí pozvat Darinu Krauzovou. Já si dovolím pozvat třetího v pořadí kolegu Tomáše Cumra. Na druhém místě se umístil kolega Andrej Dolinský. A dovolím se ohlásit vítěze, kterým se stal Jan Vácha. Vítěze chůze žena se na prvním místě umístily dvě dámy ve stejném čase, to Jolana Lipoldová a Marcela Schejbalová. Mezi muži v chůzi byl nejrychlejší Filip Málek. Já furt chodím. Letošní rok je ve znamení předání dalšího štafetového kolíku a já ten pomyslný štafetový kolík vedení České kardiologické společnosti předávám Petrovi Ošťádalovi. Přeju vám všem hezký večer a užijte si to. Já mám z letošního ročníku velmi dobrý dojem. Samozřejmě po té covidové době jsme všichni si nebyli jistí, nakolik se vrátí lékaři na tyto prezenční sympozia a velmi příjemným překvapením pro mě je hojná účast a dokonce i na takových blocích, které v minulosti bývávaly méně navštívené, jako jsou třeba některá vlastní sdělení, tak letos opravdu i s touto částí sjezdu můžeme být velmi spokojení. Takže můj dojem z tohoto sjezdu je velmi příjemný a příznivý. My jsme teda překvapeni, že je to od soboty. To nás trošičku zaskočilo, protože si myslíme, že ta sobota, moc jsme nepochopili, proč se to takhle posunulo. Nám osobně líp vyhovovalo od neděle teda ten kongres, tak to nás trošičku překvapilo a zaskočilo. Máme rádi zavedené rituály, tak bych řekla. A jinak pěkný, počasí pěkný, všechno šlo, jak mělo jít. Bylo to vynikající, jako vždy. Páčilo sa mi toho veľa, ako ja robím 20 rokov kardiológiu a po každej sa na zjazde niečo nové dozviem. Teraz to bolo konkrétne liečba liekov, čo sú pre cukrovku pôvodne určené, ale veľmi dobre pomáhajú na srdcové zlyhanie. Takže to bolo zaujímavé a celkové, no, vždy sa dozviem veľa nového. Tak program sa mi líbil. Vybral som si přednášky, ktoré mě zajímali a určitě to bylo přínosné pro moji praxi. Byl vynikající. Určitě jsou spousta věcí, které tady člověk může uslyšet
uvidět. A hlavně to setkání se svými kolegy, to je taky cenná záležitost, kterou určitě nehodíme přes palubu. Organizace je veliká, teda viděla jsem i tu virtuální část, pěkně zorganizované, došlo docela i počasí, tak... takže si to užívám, děkuju. Velmi jsem spokojný s odbornou úrovňou a s celou prezentací, takže kongresu, takže velmi se mi to páčí. Já ho hodnotím velice pozitivně, protože mně se strašně líbí ta obrovská účast všech těch lidí, kteří o to mají zájem. Už od toho samého začátku my jsme měli první blok, naše pracovní skupina farmakoterapie v sobotu, hotline, ještě než se sjezd otevřel, a bylo strašně pěkné pro nás přednášející, jak se ta rotunda postupně zaplnila, ty lidi přišli. A dneska vlastně je poslední den, ranní blok, po gala večeru, a ono zase bylo plno. Takže to je moje největší radost, že je tady ten zájem o opravdu krásné a zajímavé přednášky.